Pokračujte prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Skalka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Strašnická.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Želivského. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Flora. Ukončete prosím výstup a nástup, kde se jste zavírají. Příští stanice Jiřího Spoděvra. Ale to ale nečky nebaly.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Míru. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, muzeum, přestup na linku C. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, můstek, přestup na linku B. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Staroměstská.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Malostranská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Hradčanská, přestup na linky S a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Davidská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
příští stanice Bořislavka. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, nádraží Veleslav. Přestup na autobus, je letiště. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Petřiny.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Terminal station. Please exit the train.